Martino, první derby v sezóně, výhra 1-0, jak to prožíváš, tohle vítězství? Prožívám to úplně nadšeně kvůli tomu, že je to tu u nich a vyhrali jsme 1-0. Myslím si, že po zaslouženém vítězství, myslím, že jsme jich prehrávali celou hru, takže bereme si výhru do 1. Jaký to je rozhodnout derby? Dobré, je to fakt dobrý pocit a jsem ráda, že se mi to podarilo. Potřebovala jsem strelit gól, či to je v tomto derby, alebo v jakom jinom zápase. Necítila jsem se úplně nejlepší, ale jsem ráda, že tento zápas se mi podaril a vůbec nám, celému týmu, takže jsem úplně šťastná. Pořádně si to oslavila už na hřišti ten gól, teď v kabině. Jak to budete slavit dál? My slavíme vždycky až moc, si myslím, ale ne, dneska to bude tak decentně, určitě zostaneme v Měcholupoch, tam máme super zázemí, takže věřím, že tam bude něco připravené a ještě je dlouhý den před námi, takže se těším. A už za chvilku vás čeká vlastně kvalifikace na Ligu mistryň, jak se těšíte na tohle, jak se připravujete? Určitě je to pro nás jedna z největších výzev, co máme teraz tento porok. Chceme se tam dostat, to je úplně jasné a verím, že se nám to podarí. Když budeme takto silné, jako jsme, celý tým, či je to lavička, či je to realizák, či hráčky, které hrají, tak verím, že nebudeme mít s tím problém. A co bys řekla našim fanouškům, přišli docela vojným počtu, celý zápas fandili, jaký to bylo? Chvílami jsem měla pocit, že jsme v Edenu, ale tam to je krajší, takže len to bylo jiné. Že jsme hráli v Epidareně, ale jinak jsme tu byli skoro jako doma, takže určitě velké děkujeme a věřím, že budu chodit často v takovém jenom počtě.